Začal jsem mezi 3. a 4. rokem a začínal jsem v Plzni na zimáku na brusličce. No nejčastěji mě tam vodila teďka s mamkou a většinou oni se střídali a oni dva mi pomáhali asi nejvíc a i děda jako babičkou mi tam pomáhali. A nejvíc ty rodiče samozřejmě. Petr Hauser začínal s hokejem v Plzni, svůj zatím zásadní přesun udělal v juniorském věku. Měl jsem ty první začátky v Plzni a jako na to vzpomínám moc dobře, jako v Plzni jsem si to užil, jako měl jsem to tam rád a furt to tam mám rád. Jako vzpomínám na to dobře, samozřejmě tam byly nějaké jako krušné věci, ale převážně jako lepší ty stránky, lepší věci. No a pak se to změnilo vlastně, že jsem přestoupil do té Sparty a to bylo takový asi jako malý krůček a zároveň velký krok, no. Takže tam to byl takový ten krůček v té kariéře začáteční. Když se Petra Hausera zeptáte na nejlepší gol kariéry, žádný prý nemá, bylo jich víc. Když ale připomenete letní mistrovství světa 20 a vítězný zápas ve čtvrtfinále proti Spojeným státům americkým, rozzáří se mu oči. Ten jsem zařadil mezi ty lepší, na který vzpomínám moc rád, jako ten okamžik jsem si moc užil právě, jako s tou a ještě s Amerikou vzlášť, takže ten moment jsem si fakt užil i ten gól, jako za ten jsem byl fakt rád a ten je v těch lepších, jako určitě, ty sbírce. Jeli jsme vlastně 3-2, obrátila se hra a Ivan mi to vlastně poslal to, doprava Ivan mi to poslal a já jsem měl vlastně z pravé strany a ze stahovačky, tak jsem to poslal do levý šibenice vlastně, no a docela se to povedlo. I na první trefu mezi dospělými si Petr Hauser vzpomene velice rychle a rád. Nebylo to dávno, na začátku roku 2022, kdy oblékal dres Litoměřic. Na modré čáře je Babíř má napřaženo. A Lapačka a nakonec ten kota už končí v síti, protože vypadl Janu Lukášovi z Lapačky a nejlépe se ze zrakovém prostoru zorientoval Petr Hauser. Týčen si se jako za ten jsem byl moc rád, z toho jsem měl jako radost, vlastně první gol v chlapech takhle. Proti Havířovou vlastně doma z Litoměřicích, myslím, že to bylo 5. ledna, něco takového, takže na to vzpomínám rád, no. Mezi přednosti Petra Hausera určitě patří střela. Sparta ho letos dokonce poslala do one-timer challenge projektu Extraligovánej. O co dalšího se může opřít a na čem chce ještě zapracovat? No, tak myslím, že mám přednost jako ve střele, že mám docela slušnou střelu, jakože jsem docela šikovný, i tu hru vidím. A jako chtěl bych jako zapracovat jako na všem, ale jako převážně i na tom bruslení, jako hodně, no. Jako zrychlit, no. Pravá strana je Petru Hauserovi souzená. Napravo drží hůl, zprava obléká i výstroj. No, tak jako myslím, že jako jsem docela pověrčivý, že když třeba se jako něco nějak daří a něco jako plním, takže rád u toho zůstanu. Jako rituál nějaký mám, některý si nechám pro sebe a většinou a začínám vždycky jako z pravý strany, jako brusy si vždycky oblíkám pravou a většinou i výstroj z pravý strany, všechno jako no. Takže to je asi tak jediný, jinak jako výstroj myslím, že nemám nic speciálního, no. A mám už všechno tak polorozpadlý, takže to mám docela dlouho, takže to už je takový jako hodně pohodová výstroj, no. Jak už bylo řečeno, v létě už si mistrovství světa 20 zahrál. Pomohl až k zápasu o 3. místo. Teď v Halifaxu dostal další šanci. Už se znovu zapsal mezi střelce. Věří, že jeho druhý šampionát juniorů bude ještě úspěšnější. Třeba v tom Edmontonu, tak musím říct, že nechodilo tolik lidí, jako bylo to v létě, že jo. Bylo to něco jiného, taky jako v létě bylo to tam hezký, jako. Ale tady jako už jsem překvapený, že na ty přátelské zápasy už chodí jako mraky lidí, to jsem překvapený a myslím, že to bude mít jako výbornou atmosféru a že to bude hodně zajímavý ještě jako. Petr Hauser letos prošel i draftem NHL. Jako celkově 141. si ho vybral klub New Jersey Devils. Jednou si zahrát NHL, to je pro něj teď cíl číslo 1. No tak jako myslím, že jako asi skoro každý hokejista jako hrát NHL, jako chtěl bych si ten sen splnit. Udělám pro to všechno, no a cíle, no, dostat se co nejdál, no.